S ohromným zájmem seniorů se setkalo otevření nového fitness parku na Praze 8. V parku, který se nachází v těsné blízkosti domu s pečovatelskou službou Burešova, návštěvníci naleznou 8 venkovních strojů pro protažení a posílení celého těla. Slavnostního otevření parku se zúčastnila zástupkyně starosty městské části Praha 8 Vladimíra Ludková a také starosta městské části Praha 8 Jiří Janků. Já jsem strašně ráda, že jste sem přišli v tento okamžik na tento okamžik. A sice tady s panem starostou, s panem inženýrem Janků, bychom chtěli v podstatě tak symbolicky otevřít, pokřtít tento nový fitness park. Já bych jenom stručně, než předám slovo panu starostovi, řekla něco vlastně o tomto místě. To místo nebylo zvoleno náhodně právě tady v této lokalitě. Tady hned po pravé straně máme velké zařízení sociálních služeb, náš dům vlastně s pečovatelskou službou, jeden z největších. A seniori nečekali ani na zakončení slavnostního zahájení a vrhli se ke strojům. Již během několika minut bylo jasné, že toto hřiště nezůstane nikdy prázdné. A tak jsme se zeptali starosty pana Jiřího Janku, jestli plánují další nová hřiště pro seniory. Na Praze 8 je to první hřiště a jsem sám zvědav, jaký na to budou ohlas během vzhledem k naší dnešní návštěvě, tak předpokládám, že ten ohlas bude velmi pozitivní a to bude samozřejmě impuls pro to, aby jsme se zamysleli, kde zrealizovat další projekt naše seniory. A mnohým dámám v letech by mohli závidět dnešní slečny jejich fyzickou kondici. A jako třešničku na dortu přináší městská část ještě jedno překvapení. Plánujeme i tady na tomto hřišti přítomnost profesionálního lektora v pravidelných časech, v pravidelnou dobu. Zpevněný nohy, zpevněný ruce, ideálně trup, aby se nechýval ze strany na stranu, takže aby pracovali jenom končetiny. Takže tady právě na takových přístrojích jsou ideální pro redukci podkožního tuku. Takže na tuku. Bohužel to spalování tuku 25 až 30 minut minimálně. Položíme se na záda. Prostě ideálně na spánku, palce na bradu a s výdechem jenom kousek. Vedle prvního fitness parku v Praze 8 v Burešově ulici pro seniory je tu také novinka a to je petánk s lektorem, který probíhá bezplatně každou středu v krásné zahradě gerontologického centra v Šimunkově ulici. Pro televizi 8 Jiří Vítek.